přidání mistrů a samozřejmě taková ta malá chvilička na takovou tu základní údržbu, obytí okem, doplnění dostřikovačů a tak. Že stejně víme, že bez Marka Matyáše neostartujeme. Jaký čas přibližně dáme mistřům? 10 minut. 10 minut pro vás, dámy a pánové, poprvé, po druhé, po třetí. Markus, jel jsi dneska celkem hodně kol, viď? No víc, než jsem chtěl. Ale jak se ti jelo v tom voze kategorie Supercars? Špatně.